Hej, mne to jedno, aký tu hraje DJ, hlavne, že tu hraje nejaký, víš co? Tohle jsou propisky pro nějaký debily. Díky! Party rock! Yeah! 8 minut cínu! Let's go! Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah! Já jsem reportér. Takže ahoj Kači, odkud jsi? Já bych Šitová, ale to asi nikdo nezná, to je taková díra u Přerova, 10 km 12. 10 km? To nikdo nezná. No. Já už nechci, já se bojím. Shake that. Dobrá práce, borci. To je pro holky. Jak často sem jezdíš vlastně a odkud seš? Hej, jsou tady poprvé, jsou z Kroměříže a užívám si tady. Super holky, super lidi, je to bez vany tady. Jsem z Blace, on je v Zlolomouce. A jak jste přijeli, borci? Na kole. Na kole a pěšky. Hodně lidí, velký prostor. My si musíme starat do kamaráda, on je úplně na sračky. Hej, prostě víš co, pokecáš, dostaneš brýle. Pokecáš, dostaneš kaničky. Pokecáš a dostaneš cokoliv. Co si řekneš, Tomáš? Dostaneš digitální krokoměr, až půjdeš dom z hospody, tak si můžeš změřit, kolik tam máš kroku. Tomáš od nás rukavice jak majstr. Mám na krk, propisku a muzen, Jimmy Whiteem, udělej nám fotku. Hej, to je výstaná propiska. Ty vole. Co to je? To je jako vás svítilná, ti můžeš svítit na nějaký bobečky. A co se týče bab a holek? Jaký máš názor dneska? Dneska docela dobrý, akorát se to tady strašně rychle rozebralo. Měli jste jet dřívějším vlakem? Ne, my jsme jeli už 8, ale nějak jsme to nestihli. Every day I'm shuffling. Když jsem mohl, tak pozdravujem Jakuba, je to můj kámoš ze třídy, tak ho pozdravujem, Seruzaku. Není tady, on nemohl, on si to hraje zápas za Ačko. A koní hlava. Že tě pozdravuju, koní hlave. Teďka zrovna jsem se přišel na tadyhle party, jsem tady poprvý, že jo, Citov, klasika, ale mě se nikdy nechtělo, protože jsem až z hranic, takže jsem tady šel mrknout dneska poprvý. Vypadá to jako velká pecka, hromada holek, hromada zábavy, DJ, prostě kvalitní hudba. Kurádi si můžete tancovat a myslím, že to je paráda. O co se tu jedná? Hej, řešíme španělský okurky. Nejsem abstinent, jsem příležitostný alkoholik, ale ne moc samozřejmě. Tam ne, borče. Hodím nějaký dárek. A máte od nás party brýle. Citov, prostě je tu hodně lidí, vole. Hudba, lidi, a je to úplně masakr. A jsem tady s Taďou. Já jsem z Extemile. Já jsem tu prvně. Co tě jako první napadlo, když jsem přišel a viděl to? Tady to je pecka, úplně to tu žije. 24. června. Už se těším. Hej, tady to je drsný fakt, hej.